Kecá, Jsem teda zapnul stream, vole, uvidíme. Mi dávaj Pacific Rim dneska. dávaj. Pacific Rim. Začalo teďka? Ne, teprve budu dávat snad. Na nově jsem koukal, nebo kde. Budu koukat. Já zase nemůžu nasadit optiku. Protože se loguju, vole. Tak já si jdu udělat pití mezi tím. Jo, jo. Už jsi nalogovaný, obejde. Jo, jsem. To čumím, já žiju. Já žiju. Ono to žije. Ale zmizla mi vesta. Nemám náboje. Takže kde jste? Tak pro zajímavost, kterou já jsem v tom areálu pořád. Jo, někdo za kampany. Ne, tady přebíhám teď. Ze zhora. Já jsem tě viděl, kde se na kampaní rodí. Zase někde kempí, viď? Nemoc si to viděl. Jo, na proskaným nahoře. Ne, ne, nemoc. No, já jsem tě tam viděl. Ne, tak to byl bug. Ne, ne, to byl bug. Krásný obrys jsem tam viděl. Ne, to byl... On se modlil, aby si mě za tou hlenou netrefil. Hned bych ti tam poslal. To byl bok jenom. Nic mýho. Nevěř tomu, obejdo. Dej ho, obejdo. Vůbec tomu nevěř. To jsou pomluvy jako svině. Že ty jsi mě tam viděl za tím křovním stům, jo, si proto viděl, jo. viděl. Ne, já jsem tě viděl, jak si doběhnul v té helině. Na panelák jsem se podíval, ale tam nahoru ne, no.
To nečekal, veď? Hm? Nečekal, no. Jsem si říkal, to je provařený. Tam nepoleze. Ale to a on tam byl. Pořádej zmetek, viď? On pejde je zrádnej, vole. Ten je někde, vole. A kempenej, vole. Čeká, až si zvednu. Čeká, až tam jenom vykoukne ta hlava nebo ruka, noha. Počkej, hehe. Takže problém, že už tam nejsem, že? Škoda, že tu není bazuka, to jo. On by stačil granát. Ale to by ty postavičky ten granát musel umět házet. Uměj. To jsem viděl jak. Hodíš uměj. Granát a při nejlepším si hodíš pod nohy. Musíš se naklonit, že jo? I tak to. No, tak pořád to letí, jak kdyby to ono. Hodíš a ještě si můžeš normálně přečíst jo, knížku a potom až utíkat. Obejdo, ty kurvo, kde seš? To si neříká. Ty zrádnej, vole. Už tě mám, hele, už jsem tě našel. Vykoukni a dáme ti injekci. Jo, tak když mě vidíš, tak je to dobrý. Kurva. Ty vole. Jak ho znám, tak on 100% běžel do paneláku. On bude zase na tom svým kemperským místě v tom autobuse. Se bojím tebe, rodíku. Jakuba nevím, jakou má zbraň, ale ty jsi zákeřňák. Od tebe nevím, co čekat. Jako, že by si chytnul jednu mosinovku zase, jo? Jo. Já už jsem byl dneska to očkovaný několikrát. No, proto potřebuji taky naočkovat toho, víš? Obejdu. Já mi neříkej, že nenajdu obejdovýho. Ty vole, já mám... Proč já to? Ne. Kde jste se pobili teď? Ale dostal si ji dobře. No, dá se říct spíš blbě, protože žiju úplně v pohodě, nic mi není. Jsi mi trefil jenom do vesty. Protože to bylo v rychlosti, já jsem věděl, že půjdeš nahoru, ale věc jsem koukal dolů, akorát jsem se vracel a ty jsi tam akorát už bral zbraň do ruky, že? Mně nestačil zamířit na hlavu. Škoda. Kde jsi? Já o něm nevím to. Nahoře. Kde to práská, ne? Nahoře. On se teďko loguje vlastně. Takže tam nic k tobě nedoletělo, víte? Jo, přiletělo, ale já už jsem dávno vevnitř, ale to přiletělo dovnitř v lehouku, to jsi neviděl. Fakt jo. Já tě tam vidím nahoře.
Je vyčuraný to prej. Čou do tohle. Pořád tam je, jo? No já už dávno nejsem, vole. Není. Ale v čoudu je to, že máte oba dva snipy. Ne, já nemám snipu. No, tak jestli ve SS-ko je snipa, vole. Dobře no, tak jako na způsob snipy, no. Kdybych měl toho Mosina, vole, tak tě trefím hned, vole, ale s tím SS-kem to lítalo všechno kolem tebe. Co mi to zase kouše? Ne, neloguje se los? Nevím. Od mě se to nekouše, vole. Taky ne. No mě to vrátilo kus. Je možný, že se loguje los? Neříkej, že jsi nechytil. Co to bylo, ty vole? Ty vole, on mi zrušil úplně zásadník. Kdo ve Steam si mě trefil? Jenže jsi měl střílet hned, jo? No jo, já jsem přes ten keř si těšnu pozdě. Máme toho obejdovýho. Kde máme obejdovýho? Kempí zase, jde pomalinku, ne? Kdybych kempil, tak budu na místě, ne? Ale nekempím. Bude někdy mezi panelákama. Nevidím ho. A seru no. Na to ne. Nebudu chodit pomalinku, budu normálně chodit rychle, bo takhle si nikdy nejdem. Dám s vámi poslední hru a potom to vypínám, jo. Marka jde spát, ráno stává do práce. A zítra jdeš taky do práce? Zítra jdu, no. Ty vole, Jakube, ty tady běžíš do toho, vole. Já. Já tě vůbec neslyším a nevnímám. Co jsi říkal? On se loguje, ne? Ne. Ti já normálně tady chodím, vole. Já tady vidím, jak běžíš. Teď jsem se nalognul. Teď jsem mrtvej. teď jsi umřel, jo? No ale víš, to je ono, ne? Kdyby řekl, jako, že se loguje, veď, tak... No, teď jsem mrtvý. Tak to je hodně blbej stream, hoši.
Pojno? Teď jsem mrtvej. A kde jste se povraždili? Hele, vůbec nechápu, jak jsi mohl tady umřít. Protože jsem tě vůbec nezabil. Ne, prostě tím, jak se loguje, no, člověk, to je takový... Loguju si, jo? Já už vidím docela šedivě, vole. Dobře. Pojď, no, to je dobře. On to je rád, vole. Zabít. Tady? Tak já pusím streameček, jo? Pusím to. Vždyť já to mám zapnutý. Takže čau lidi, vítám vás na kanálu Rogi Games. Dneska pustíme PvPčko DayZ-ko. S Ondíkem a s Jakubem. Takový menší test. Čau, čau lidi. Zdárec. Každopádně tento stream, spíš toto video, bude spíš určeno k tomu, aby když budete chtít někdo s námi testnout jakoby tu naši betu, tak každopádně můžete. Ten počet lidí je tady omezený, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele. Hlavně každopádně ty, co mají vysoký ping. Nebo co nám to ukáže, že mají vysoký ping, tak ty si nezahrajou. Ale každopádně... Kde je ten Jakub, kurva, zas? Nemůžu mluvit jak... Ne, Jakube, ne... Ne! Já tady byl za tebou celou dobu, ty hovado. Já jsem tě neviděl, já jsem kecal. No to je jedno, proč mrtvej. Jo. No, down. Takže v pohodě. Takže vidíte, že to je tak nerychlý. Jo. A že tak dobrý ještě, že bychom byli natrénovaní a schválně jsem říkal na video, abyste šli hrát, abychom měli terče nebo něco, tak to není. Určitě přijďte, informace o tom, kam se připojit, kde si to stáhnout a všechno, tak můžete dostat na, buď ode mě pod videem, jo, nějaký ty informace od někoho se slyším, od vás kluci. No, od nás samozřejmě na TS-ku, že jo, nebo na Facebooku. Nebo na TS-ku, spíše na TS-ku, když tam někoho chytnete, že jo. Ale Facebook je tam, mám to všechno pod videem, takže informace tam všechny jsou, takže stačí se jenom rozkliknout a no. Napsat. A nebo taky na mém kanálu, že jo, Jakub Brabec. Není to žádný, nejsem žádný extra streamer, nic. Prostě hrajeme pro zábavu. Veď, Rodžíku. No, jasně. Kde jsi, Onte? Rádi vám vyhovíme. Mě to hodilo o metr úplně jinam. Aha. Lehnul jsem si na zem a normálně mi to od toho autobusu hodilo pryč.
To je dobře, protože nesmíš kempit. Ale my čekáme, až se logneš, vole. Musím potichu. A někdo, někdo někde pálí? Jsi neměl říkat, že jsi u toho autobusu, vole. No není tím. To pak jsme... Ty vole, to jsem promeškal, ty vole, jsem kokot. Paneláku, jo. Kde tě jsem dal? Kde tě jsem dal? Já už tě vidím, Rogi, pojď dopředu, pojď. Zakempi ho. Ty vole, kde je ten? Další, co kempíte? Co kecáš? Já jsem tady byl za tebou, ty jsi vůbec neviděl. Protože jsem byl dobře zakempaný, to říkám. Já byl za tou Volhou, vole. Já tě viděl běžet, tak jsem zalez za tu Volhu. Já běžel směrem té střelby. Pak se koukneme na videa, jestli samozřejmě kecáš. Nekecám, já se furt hejbu, akorát teďko čekám, až vylezeš za tou hasičárnou tý zmetku jeden. Ty krávo, mě tam viděl. Akorát si nejsem jistý, jestli si nepřeběh dolů, víš. Takže jasný hon narodil. A druhá věc je to, že za chvilku se logne on te a budu ho mít v zádech, jak to znám, vole. Samozřejmě. Je to je úplně jasný, rozumíš? Já vás mám prokouknutý oba dva, ale. No jasný, ještě se loguje. Takže čekám. No říkám, no. Já jsem si to ověřil, víš. A už je tady, no. Tak to už je v prdeli, takže buď po tobě musím vyrazit. Teď konc. A nebo se stáhnout, že jo. Stáhni se. Takže nevím, odkud ten on te přiběhne, víš, to je to nejhorší. Vedle! Ty kurva, jedna šikmolka. Krábnul jsi mě. To je dobře. Škoda, že jsem tě nezabil. To by bylo lepšejší. Kde paseš? Vylez. Neskovávej se. Ty vole, do toho baráku nejde blízké. Jsi někde zase zakempenej. Já, právě že ne, se můžeš podívat. Dobře, já se podívám a ty mě zajíš. No to je jasný, ne přece. Já to věděl. Že umřel, jo, Jakuba. Jo, ale kdybych měl něco rychlopalného, ne, SKS-ko s 10 nábojema, tak je mrtvý hochu. Kdyby to by si viděl, jak se posadíš on. On mě ani jednou netrefil, vole. On tam po mně začne pálit a ani jednou mě netrefí, ty vole. A kde je? Napražu. To už máš jedno, on už tam nebude.
Byl za tím malým baráčkem. Jak máš za hasičárnu, když jdeš směr zelený. Jo. To není pravda. Dává ti úplně mylný informace. Loguju se. Já mám frakturu, kurva. Kdo za to může? A to buď rád, že jsem neděl brokovnici. No to jo, brokovnici bych šel, no. Taky jsi mě netrefil, no. Proč ty pořád běžíš? Ne. Tak ono, když se loguju, tak je asi blbý, že jo, běžet. Proč ty jsi mě našel, jo? Tak běžím, jo. Pontíku. No viděl jsem tě, no. No, já jsem teďka přeběhl před chvilkou. A kam jsi mě viděl? Kde jsi mě viděl? Kousek ode mě, no. To je pojem. Kousek ode mě, no. Tě viděl, no, kousek od tebe. Já jsem tě viděl běžet okolo té Heleny. Jakoby směr k lesu. Co jsi měl za zbraň? SKS-o. SKS-ko, jo, tak to nechci. To si radši nechám to. To AK-čko. Takže každopádně vidíte, že se to dá hrát. Je u toho hlavně sranda. Takže určitě pište. A my nikoho vybereme a můžem to potestovat. No, ty jsi tam taky stál jak to, ví. Dobrý, tak to by bylo všechno. Vidíte test, my jdem pařit dál teda. Jsme tu tři, takže testujem. Když nás tady bude víc, tak každopádně bude větší sranda, takže... Hlavně tohle nikde jinde není, že jo. Bylo, ale to se zrušilo, takže doufám, že o to bude zájem. Tak jo, tak to bude asi všechno, tak se mějte. Díky, že jste to shlídli. Uvidíte sami, komentář mi tam nechte. A čau. Jo, mějte se, čau. Zdarec. Uvidíme obejdovýho někde. Hele, víte, co jsme mohli zahrát? Ne. Hele, takovou jednu věc, že jeden budeme hrát dobývání, jeden se zakempí kdekoliv. A my ve dvou ho zkusíme rašnout. Hele, co říkáte? On se trošku natrénuje. Já za chvilku to budu muset vypnout, Markat, půjde spát. Jo? Kde jste vy, kempeři? U zeleného baráku. Sejde na tom, zabij ho. Nebaví kempit to. Tak nebaví kempit, já tady co dobu utíkám. To je váš problém, že jste mě neviděli. Já jsem tě viděl. Viděl jsi mě, jo?
prdo. Já se nemůžu obvázat, protože nevidím... To je dobře. Věci, že jo? No, tak si to schoď, ne?